Go. Čau. Ahoj. Víš? Ne. Ukaži moje rovnice. No. Škoda jí, škoda jí. A od centru. No, prči. Z ráno trefí. Ne, napravu strávací. Kuba už je na pivě. Ten, Paťa. Kus, Ryško! Ne, nesmíte se bát, čekat. Je tam! Tam! Výborná lopta. Máš. Výborná, výborná. Čo je? Skúšaj. A Peťa, skúš. To sa kam štelí.